Gabriel měl termín porodu 22. prosince. Nakonec ale poprvé zakřičel až 1. ledna, 39 minut po půlnoci. Gratulujeme. Přejeme mladému, doktorovi, a vám pevné zdraví a hodně štěstí. Jméno je vymyslel manžel, on chtěl vždycky Gabriela. A shodou okolností jsem se dozvěděla, že i můj praděda byl Gabriel, takže jsme to takhle nechali, že to bude Gabriel. A doma je Adamek, po tátovi. Na Štědrý den se narodilo 11 dětí, byly tam jedny dvojčata. Na Nový rok se narodilo 10 dětí u nás, takže jsme si všichni mákli, včetně maminek. Navzdory výraznému republikovému poklesu porodů se v roce 2023 ve fakultní nemocnici Ostrava narodilo více než 2000 dětí, tedy téměř stejný počet jako o rok dřív. Ten pokles je napříč celou Českou republikou, očekává se, že bude pravděpodobně o 10% méně dětí narozených než v předchozím roce. Porodníci fakultní nemocnice Ostrava se snaží co nejvíce podpořit přirozené porody. Od začátku roku umožňují porod do vody, od listopadu na porodních gaučích. I paní Marie nezastírá, že by si ještě jednou přála dceru. Možná za 10 let, ale teď v blízké době určitě ne.